Ve světě překypujícím inovacemi některé přelomové vynálezy a jejich tvůrci se za záhadných okolností vytratili v zapomnění. Mezi ně patří vývoj vodíkových palivových článků jako pohonný systém pro konvenční automobily. V dnešním videu prozkoumáme příběh 10 vynálezců, jejichž potenciálně revoluční vynálezy byly potlačeny, ať už vnějšími silami nebo nešťastným osudem. Tyto příběhy nejenže zpochybňují povahu pokroku, ale také zdůrazňují křehkou souhru mezi vynálezem, mocí a historií. Číslo 1. Tom Ogle, karburátor. V 70. letech 20. století vynálezce jménem Tom Ogle, bez formálního vzdělání v oblasti strojírenství, tvrdil, že navrhl karburátor, který by mohl prudce zvýšit palivovou účinnost. Jeho vynález, známý jako karburátor Ogle, měl umožnit autu ujet více než 100 mil na jeden galon benzínu, což bylo mnohonásobně více, než co zvládlo jakékoliv vozidlo té doby. Ogleova inovace se zdála být připravena převrátit automobilový průmysl a ohrozit základy ropného hospodářství. Systém Ogle údajně eliminuje karburátor a palivové čerpadlo a místo toho přímo z nádrže dodává palivové výpary skrze sérii vakuových hadic. Návrh byl podezřele jednoduchý, ale podle Ogla umožňoval dokonalé využití paliva a tím výrazně snížil emise spolu s vylepšenou spotřebou. To vše v době, kdy ceny paliv stoupaly kvůli ropné krizi, která přivedla americkou veřejnost k zoufalé potřebě alternativy, jež by ulevila od finančního tlaku. Příběh Toma Ogla je příběhem tragédie a kontroverze. Po patentování svého zařízení a získání pozornosti médií a potenciálních investorů údajně Ogle odmítl nabídku 125 milionů dolarů za prodej patentových práv. Trval na tom, aby svůj vynález učinil veřejně dostupným, aby všichni mohli těžit ze zvýšené palivové účinnosti. Avšak, než se mohl jeho sen plně zhmotnit, Ogle náhle záhadně zemřel, ve věku 24 let. Oficiální zprávy připsaly jeho smrt předávkování alkoholem a předepsanými léky, ale přátelé a příznivci měli podezření na špinavou hru vzhledem k potenciálním finančním zájmům, které byly v sázce. Číslo 2. Vodou poháněné auto. Jeho vynálezce Stanley Meyer stojící na rozcestí geniality a nevíry. Meyer šokoval svět tvrzením o autě poháněném vodou. Koncept jednoduchý, avšak ohromující. Vozidlo běžící výhradně na vodu. Zdroj hojnější a ekologičtější než benzín. Meyerův vynález sliboval budoucnost osvobozenou od okovů fosilních paliv, sen, který rezonoval jak s ekologicky smýšlejícími, tak ekonomicky zatíženými. Jeho palivový článek na vodní bázi, jak tvrdil, mohl rozdělit vodu na její základní prvky, vodík a kyslík, které by pak motor spaloval, čímž by generoval energii a vypouštěl pouze vodní páru. Meyerův vynález se setkal s počátečním skepticismem. Kritici tvrdili, že jeho tvrzení odporuje základním principům chemie a fyziky, zejména zákonu zachování energie. Přesto Meyer neustoupil a se svým vynálezem se vydal na mediální kampaň. Předváděl svou technologii na pouštním vozidle, o kterém tvrdil, že je poháněno výhradně jeho palivovým článkem na vodu. Ceny ropy stoupaly a environmentální degradace se stávala stále větším problémem. V té době se vynález jevil jako maják naděje. Jeho patent popisoval proces, který zahrnoval rozdělovač vody, poháněný elektřinou, který rozdělil molekuly vody na jejich součásti. Tento proces, známý jako elektrolýza, je dobře pochopen, ale Meyerovo zařízení tvrdilo, že to dokáže s efektivitou, která byla dosud neslýchaná. Pokud by to byla pravda, byl by to monumentální průlom. Stanley Meyer náhle zemřel 20. března 1998 při večeři v restauraci. Jeho bratr tvrdil, že během setkání se dvěma belgickými investory Meyer náhle vyběhl ven a vykřikl: "Byl jsem otráven." Po jeho plánech i bugině se slehla zem. Číslo 3. Přístroj Rife. V oblasti lékařských zázraků málo který vynález vyvolal tolik diskusí jako Rifeho přístroj. Jehož autorem byl Royal Raymond Rife, americký vynálezce,
a raný zastánce bioelektrické medicíny. Rife tvrdil, že vyvinul zařízení schopné ničit patogeny, včetně rakovinných buněk vibracemi na jejich rezonanční frekvenci. Jeho přístroj měl vydávat energii na specifických frekvencích, které rezonovaly s unikátními frekvencemi patogenů, což vedlo k jejich zničení bez poškození okolních zdravých tkání. Rife, narozený v roce 1888, byl vědec fascinovaný možnostmi léčby nemocí pomocí frekvencí. Navrhl řadu mikroskopů, které prý byly dostatečně výkonné na vizualizaci virů, výkon, který nebyl s tehdejší technologií možný. Rife poté údajně izoloval rakovinný virus a začal jej léčit svým frekvenčním zařízením. Ve 30. letech 20. století Rife hlásil pozoruhodné úspěchy, naznačujíc, že jeho přístroj má potenciál léčit rakovinu a další nemoci. Rifeho tvrzení přitáhla pozornost lékařské komunity a veřejnosti, někteří jeho zařízení označovali za průlom, jiní za pseudovědu. Přes počáteční zájem a některé zdánlivé úspěchy byla Rifeova práce nakonec zdiskreditována lékařskou obcí. Kritici poukazovali na nedostatek přísných vědeckých důkazů a na nepravděpodobnost jeho teorií na základě známých zákonů fyziky a biologie. Diskreditace Rifeovy práce vedla k osobnímu a profesionálnímu úpadku. V 50. letech byla jeho laboratoř zničena požárem, jeho záznamy a přístroje byly ztraceny a on sám se stáhl do ústraní až do své smrti v roce 1971. Číslo 4. Cloudbuster. Wilhelm Reich, jméno neodmyslitelně spojené s kontroverzí v psychoanalytických a vědeckých kruzích, se vydal za hranice psychologie do oblasti atmosféry se svým vynálezem nazývaným ničitel mraků. Toto zařízení, které se zdálo být jak vystřižené ze stránek science fiction, navrhl Reich v 50. letech k manipulaci s tím, co nazýval orgonovou energií, životní silou, o které věřil, že může ovlivnit jak lidské zdraví, tak vzorce počasí. Cloudbuster, skládající se ze sady dutých trubek spojených s kabely ponořenými do vody, měl za cíl vycucnout orgonovou energii z atmosféry s cílem vyvolat déšť. Podle jeho názoru byla tato energie všudy přítomná a údajně ji bylo možné využít pro řadu účelů, od boje proti nemocem, jako je rakovina, až po změnu klimatických podmínek. Cloudbuster byl jeho pokusem prakticky aplikovat své teorie tím, že přímo interagoval s atmosférou Země. Přes skepticismus vědecké komunity Reich provedl několik experimentů s Cloudbusterem, přičemž tvrdil, že má úspěch ve vyvolávání srážek v oblastech sužovaných suchem. Jeho tvrzení přitáhla pozornost farmářů a dokonce i některých lidí ve vládě. Nicméně Reichova práce s Cloudbusterem přitáhla také pozornost Úřadu pro kontrolu potravin a léčiv FDA, který dlouho vyjadřoval skepsi k jeho práci s orgonovou energií. Vyšetřování FDA vyvrcholilo soudním příkazem požadujícím zničení Reichových publikací a zařízení souvisejících s orgonovou energií. Reich byl také odsouzen k 2 letům vězení za pohrdání soudem, protože porušil soudní zákaz práce na svém projektu. Dožil ve vězení a jeho Cloudbuster spolu s jeho dalšími vynálezy upadly v zapomnění. Číslo 5. Studená fúze Martin Fleischmann a Stanley Pons. V roce 1989 uvedli Martin Fleischmann a Stanley Pons svět do hry o studenou fúzi, slibujíc čistý a prakticky neomezený zdroj energie. Tito dva chemici tvrdili, že dosáhli jaderné reakce při pokojové teplotě. Výkon, který by, pokud by byl prokázán, převrátil naše pochopení fyziky a transformoval možnosti energetiky. Tradiční jaderná fúze, proces, který pohání naše slunce, vyžaduje obrovské teploty a tlak, aby spojila atomy, čímž uvolňuje energii. Studená fúze by naopak probíhala bez takovýchto extrémních podmínek. Lákavá vyhlídka, která okamžitě přitáhla pozornost a naději. Fleischmann a Pons prováděli své průlomové experimenty na univerzitě v Utahu,
kde elektrolyzovali těžkou vodu s paladiovou elektrodou a hlásili nadbytečnou produkci tepla, kterou mohli připsat pouze jadernému procesu. Oznámení se stalo senzací, naznačovalo budoucnost, kde by energie byla levná, čistá a řešila řadu environmentálních a geopolitických problémů. Nicméně počáteční nadšení vědecké komunity brzy přešlo ve skepsi. Dalším výzkumníkům se nedařilo replikovat výsledky Fleischmana a Ponze, což je základní kámen vědeckého procesu. Byly vzneseny otázky ohledně jejich postupů a platnosti jejich zjištění. Termín studená fúze se rychle stal synonymem pro chybnou vědu a příval kritiky donutil oba ustoupit z veřejného zájmu. Práce Fleischmana a Ponze byla z velké části diskreditována, což poškodilo jejich reputaci. Vědecká obec dospěla k závěru, že jejich zjištění byla výsledkem špatné vědy, nikoli špatné víry. A výzkum studené fúze byl odsunut na okraj, udržován malou, ale odhodlanou komunitou vědců, kteří věřili, že základní koncept si zaslouží další zkoumání. Číslo 7. Elektrický automobil. Elektrický automobil, jehož kořeny sahají až do 19. století, prošel cykly slávy a zapomnění, často odsunut stranou právě ve chvíli, kdy se zdálo, že se stane hlavním proudem. Na počátku 20. století nebyly elektrické vozy na ulicích neobvyklým pohledem, milovány pro jejich tichý chod a absenci škodlivých výfukových plynů, na rozdíl od svých benzínových protějšků. Nicméně, jak století postupovalo, elektrický automobil byl zastiňován motorem s vnitřním spalováním, který nabízel delší dojezd a rychlejší tankování. Přes svůj raný slib čelil elektrický automobil mnoha překážkám. Inovátoři a výrobci, kteří viděli potenciál v automobilech poháněných elektřinou, byli často podkopáváni zavedeným ropným průmyslem a automobilkami investujícími do spalovacích motorů. Vyprávění o elektrickém voze je protkáno příběhy o náhlých ukončeních výroby a nevysvětlených staženích z trhu, což podněcuje spekulace o silách působících za oponou. Jedním z nejvýraznějších příkladů tohoto vzorce byl vzestup a pád General Motors EV1 na konci 20. století. EV1, oslavovaný jako významný pokrok v technologii elektrických vozidel, byl zpřístupněn prostřednictvím leasingů ve vybraných trzích. Ale i přes pozitivní zpětnou vazbu od zákazníků a rostoucí tržby, General Motors náhle zastavila výrobu, uvádějíc nedostatečnou poptávku, a dokonce si vyžádala a zničila většinu existujících vozidel, což vedlo k veřejnému pobouření a podezření. Číslo 9. Antigravitační zařízení Thomase Townsenda Browna. Na počátku 20. století se Thomas Townsend Brown pustil do světa netradičních pohonů. Jeho cílem bylo dosáhnout technologického svatého grálu, antigravitace. Brownovy experimenty se točily kolem konceptu elektrogravitiky, naznačující, že silná elektrická pole mohou ovlivnit gravitační působení na hmotu. Jeho vynález, často označovaný jako Biefeld-Brownův efekt, spočíval v myšlence, že nabité kondenzátory, zavěšené ve váku, vykazují malý, ale měřitelný tah směrem k pozitivnímu pólu. Brownův přínos v tomto oboru vyústil ve vývoj zařízení, která měla podle něj produkovat antigravitační efekt. Mezi nimi byl talířovitý objekt známý jako gravitátor, který údajně levitoval, když byl vystaven vysokonapěťovým elektrickým nábojům. Takový objev by znamenal revoluci v letecké technologii s možností vozidel létat a vznášet se bez potřeby křídel nebo vrtulí, poháněných čistě elektrickou energií. Přestože Brownovy tvrzení vyvolaly značné vzrušení, vědecká komunita k ním přistupovala skepticky. Kritici tvrdili, že pozorované síly byly pouze jontový vítr, dobře pochopený jev, při kterém jsou jonty přenášeny z jedné elektrody na druhou, čímž vzniká tah. Tento efekt byl považován za příliš slabý na to, aby mohl poskytovat potřebný pohon pro antigravitační letoun. Brown, neodrazen,
pokračoval ve svém výzkumu často v tajnosti s podporou soukromých investorů. Během 50. a 60. let 20. století se snažil svou technologii zdokonalit a prokázat její životaschopnost. Avšak veřejně uznávané důkazy o funkčním antigravitačním zařízení se nikdy neobjevily. Záhada kolem Brownova výzkumu se prohloubila po jeho smrti. Jeho experimenty na elektrogravitice se staly legendou v určitých kruzích, inspirovaly konspirační teorie a příběhy o vládním utajení. Dodnes zůstává nápad antigravitace pevnou součástí vědecké fantazie a Brownova práce je často citována zastánci alternativních pohonů. Tak to je vše pro dnešní video. Děkuji za sledování a uvidíme se zase příště.